Takže čauky, tady vás vítám u tohohle videa a v dnešním videu budeme mít takový co to jako je. Takže to přinesu. Tak tady Juliet, počkej. Už to táhnu. Potřebujeme lidi poradit, co to je. Má to tady nějaký otvor. A jo. Počkej, tak já to zkusím takhle to a ty do toho foukni. Yeah, už víme, co to je píšťalka zvětšená. Aha. Takže to byla jen zvětšená píšťalka. A to je k tomuhle videu všechno. Toto video bylo hrozně retardované. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud jste nedali odběr, dejte odběr. A já se budu těšit u dalšího videa. A čauky!